Ahoj, tady Korejmach, dnes pro vás mám video o významech karet a budou to karty, které se běžně používají třeba na pokr a nebo na kanastu a to jsou v podstatě francouzské hrací karty a nebo případně v tomto případě vykládací karty. A mám tady balíček, který jsem si kdysi dávno pořídila v Řecku a na tom vám právě ukážu rozepsané jednotlivé významy karet na konci tohoto videa. A budete se moc podívat také na jednotlivá božstva, která jsou přiřazená právě k ječkům, kvéčkům a káčkům, takže všem kartám, které obsahují nějakou osobu. A tyhle ty karty jsou v podstatě tedy jenom půlkou balíčku k té celé hře a vlastně běžně se používají dva balíčky, ale k vykládání postačí jeden, i když dva a samozřejmě se počítají také. A výklady pochází z téhle z té knihy. A jmenuje se Magická zrcadla, je to kniha z roku 1990. A je to takový sborník několika různých metod věštění na základě nějakých starých pramenů. Takže ty prameny, ze kterých vychází ty výklady, které vám představím, tak jsou z 18. století. A nicméně, třeba v mojí knize stínů mám významy trošku jiné. A třeba co se týče Lenormandu, do kterého se právě tyto karty v některých případech promítají, tak tam opět ty jednotlivé karty můžou nabrat trošku jiného významu. Takže opět se bude jednat o to pracovat také se svojí zkušeností, nejenom s tím nějakým základním rastrem toho významu. A jelikož třeba podle mojí knihy stínů, tady mám poznamenáno, že srdce jsou vesměs příznivá barva spojená s tématy, jako jsou emoce, láska, růst, důvěra, podpora, společenskost, káry nebo také diamanty jsou jedním znamením energie, strategie, štěstí a přináší peníze, úspěch, rozhodnutí a také starověkou moudrost. Listy nebo piky pak představují růst, aktivitu, práci, autoritu, biznis a veřejné zájmy. A nakonec kříže jsou lehce negativně laděné a jsou znamením pro výzvy, komplikace, následky, zbrždění a sílu. Nicméně právě v této knize, ze které budou vycházet ty výklady, které uvidíte k jednotlivým kartám, se o jednotlivých barvách píše následující. Vycházíme z rozdělení barev, které vzniklo již v 18. století a které říká, že srdcové a křížové listy jsou kartami příznivými a káry a piky jsou méně šťastné. Káry sice občas přinášejí peníze, ale jsou také nositeli různých osobních těžkostí. Nejhorší ze všech je však barva piková, neboť přináší smrt, soudy, nedorozumění a vážné konflikty. Karetní figury představují osoby vystupující ve výkladu, naopak číselné listy upřesňují detaily, které se váží k jednotlivým událostem. Srdce mluví o zálibách, kárové karty o penězích a světových událostech, kříže o obchodu a piky o vážných událostech života. Takže to jsou jednotlivé barvy právě podle toho výkladu, ze kterého uvidíte tedy následující prezentaci jednotlivých karet a je to jeden ucelený systém, ale určitě jsem vám chtěla představit i to, že je tady více různých možností, jak ty karty číst, jaké systémy si k ním najít a už jen vycházením z těch rozdílností v pojetí jednotlivých barev musíme být opatrní na to, aby jsme si vybrali jeden systém, který zrovna nám bude pasovat a sedět, nebo si vytvořili možná i nějaký ten svůj vlastní. Budu se těšit příště! Thank you.
vám video líbilo, tak neváhejte dát like a odebírat můj kanál. A při odběru nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle hlavního tlačítka, abyste ode mě měli všechny informace z první ruky. Taky mě můžete sledovat na Instagramu nebo se ke mně připojit na Facebooku. A pokud byste měli nějaký dotaz, tak mi neváhejte napsat na můj e-mail. A kdybyste se chtěli dozvědět něco více o mých kurzech, tak navštivte moje stránky. Moji tvorbu můžete také podpořit skrze PayPal nebo Ko-fi, na které najdete odkazy dole pod videem.